Pozor! Teď! Jeden! Pojď, Vojto, makej! Pojď, Vojto! Pojď! Ten má ty. Pojď, Vojto, zaber! Pojďte, holky! Pojď! Já jsem zvykla, že tam je Savča někdy. Pojď! Vileme. Makej! Co? Jo, možná jo. Pojď, zaber! Makej, Kajo, makej! Dělej, Kajo, makej! Makejte, pojď, Natko! No, tak jako mají čekat, no, tak jako situace, jaká je. Pojď! Pojď, Natko, pojď. Pojď, Natko! Pojď, Natko, zaber! Má hezky narovnanou tu hadici. Pojď, Natko, pojď! Zaber! Natko!